Návštěvníci podkrkonošského městečka Pecky mají další cíl výletů přímo na jeho náměstí. V domě číslo popisné 12, kde původně žil legionář František Chramosta, nynější majitel Petr Júza otevřel Muzeum legionářů Peckovska. Jde o třetí legionářské muzeum v České republice. Myšlenka vznikla asi tak před 5 lety, když jsem přemýšlel, co vlastně se spodní částí rodinného domu budu dělat na náměstí, a zjistil jsem vlastně od mého otce a i z vyprávění mé babičky, že vlastně tento barák jsme koupili od rodiny Chramostových, kde vlastně František Chramosta byl účastník legendární cesty legionářů, co se týče Orlíku přes Sibiř až do Vladivostoku. Tak jsme scháněli materiály a pak vlastně jsem oslovil Československou obec legionářskou, a Ministerstvo obrany České republiky, Vojenský historický ústav Praha a Vojenský ústřední archív v Praze. A po 3 letech jsme se dohodli, že vlastně tady uděláme pobočku legionářů České republiky. Z naší vesnice tenkrát vlastně bylo v legích přes 50 chlapů, takže jsme to začali shromažďovat. Převážnou část vlastně dělala vlastně Československá obec legionářská, a pak vlastně vzniklo tohleto muzeum, které vlastně doplňuje, bych řekl, život od roku 1918 až do roku 1945, co se týče obou světových válek na Pece. Zajímavostí v tomto muzeu je hned několik. Tou první je letáček s otázkami, na které najdou návštěvníci odpovědi přímo mezi exponáty. Po vyplnění je čeká drobná odměna v podobě upomínkových předmětů. Tu další nám představí zakladatel muzea Petr Júza. Zácnost vlastně v našem muzeu je v tom, že vlastně my ty návštěvníky nutíme, aby si na ty exponáty šáhli. Takže vlastně návštěvníci přijdou třeba zde do druhé místnosti, vemou ruskou opakovací pušku Mosin, Nagán, a my chceme pro nich, aby prostě si to vzali a vyzkoušeli, aby vůbec viděli váhu, jak to bylo, mohli se s tím vyfotit. A ať už to je opakovací puška Mosin, francouzská přiluba vzoru 15, aby si vyzkoušeli. Další, co tady máme, rakouský útočný granát vzoru 1916, aby vůbec věděli, jak to vypadalo, protože v dnešní době to už dneska dnešní bádež nezná. V muzeu najdete nejen ukázky zbraní té doby, ale i řadu dokumentů a dobových fotografií, uniformy legionářů, medaile, ale i vzácné exponáty. Za vzácné exponáty tadyhle vystavujeme torzo vlastně revolveru v koženém pouzdu, co se domníváme, že to je osobní zbraň Františka Chramosty. Bylo to vlastně v truhle na zahradě pod dubem zakopaný, tak jsme to našli, tak to tady vystavujeme, protože se domníváme, že to je jeho osobní zbraň. Provozní doba je sezónní a muzeum tak můžete navštívit v červnu, v sobotu nebo v neděli od 10 do 17 hodin a během letních prázdnin od úterý do neděle také od 10 do 17 hodin.